Ahoj, já jsem Honza Březina, já jsem fotograf, cestovatel, trenér, youtuber, cokoliv, co si budete jenom přát. Čau, já jsem Michal a dneska tady máme další rozhovor na téma, jak podnikají kreativní profesionálové. A ten dnešní host se jmenuje Honza Březina. Honzo? Ano. Pozvat se u nás. Jo, strašně rád. Ahoj. Čau, Honzo, děkuji, že jsi udělal čas a přišel pokecat o tom, co děláš. Hele, měli jsme to štěstí, že jsme se trefili do okamžiku, kdy jsem v Čechách. Což je určitě jedna z věcí, o kterých se budeme bavit. Hele, já jsem tě začal vnímat vlastně už jako před lety, když jsi začal dělat Digit s Petrem Márou vlastně. Bavili jste se hodně o nových technologiích. Mm-hmm. Nicméně ty seš taky profesionální fotograf. To je jedna věc. Máš nádherný Instagram, prostě skvělý fotky. Ale mimo to, toho děláš ještě hrozně moc. Prostě ty máš, ty jsi spoluzakladatel startupu na apku cestovatelskou pro fotografii, máš cestovku, vlastně děláš expedice pro fotografii, školíš fotografii, děláš workshopy. Je toho hodně. Apple zařízení, prostě hrozně. A mimo to ještě tvoříš, mám pocit, hrozně moc obsahu, jako ve všech možných formách. Video, text. Doma mi to taky říkali, no. Neuvěřitelný jako záběr. Pojďme možná na začátek říct, jaký je rozdíl mezi Honzou Březinou a Alice Check, což je podle mě název, pod kterým ti jako lidi si hodně tě spojují vlastně s tím. No v zásadě asi tam jako rozdíl není, to jsem já, protože vlastně celý ten projekt, nebo takhle, ta přezdívka Alice Check vznikla na střední škole, jo. To je minulý století. Jo. A brand Alice Check vzniknul v okamžiku, kdy jsme se s Petrem dohodli, že končí Digit. A protože mě bavilo dělat v obsah, tak jsem chtěl nějak pokračovat a říkal jsem si, tyhle, nebudu vymýšlet nějaký nový brand, když prostě lidi mě nějak znají a je to o mě. Dělám to, protože mě to baví, mluvím o tom, co mě zajímá, co mě baví, tak prostě to tak nějak jako vzniklo. Jo. A vlastně jsem jenom do všech těch kanálů jako doplnil to Alice Check, aby se to podle toho dalo poznat. Jo. No a jak se ti vlastně jako daří, že těch projektů máš hrozně moc, jak se ti vlastně daří ten brand držet jako jednotný, aby jako lidi z toho nebyli úplně jako zmatený? Hele, řešíš to nějakým způsobem? No v zásadě to neřeším, protože minimálně pro mě, nevím jak zvenku, jo, no. Ale pro mě se to vlastně všechno točí furt kolem toho samého dohromady. Pro mě je to cestování, fotka, technologie. Aha. A ty věci se vlastně ve všech těch projektech, co dělám, nějakým způsobem prolínají. Protože tak to vzniklo. Jo. Já jsem se k fotce dostal paradoxně od programování. Já jsem v životě neudělal papírovou analogovou fotku. Okay. Vždycky jsem jako pracoval digitálně. Přišlo to od zpracování v obrazu a vlastně, takže jako celou dobu se točím kolem toho samého. Takže co jsi dělal na začátku? Jako jak jsi začínal? Čím jsi žil? Hele, to je skvělá story. Vlastně úplně na začátku první projekt, který jsem dělal, byl Digit. Okay. Který ale nebyl ten Digit, který lidi znají. Okay. Ale bylo to někdy v roce jako 90, kdy za podpory Patrika Zandla a Mito Šinky, s kterým jsme chodili na školu, jsem začal psát blog o digitálních foťácích, protože ten v té době už byl v Čechách druhý digitální foťák na trhu. A tam to jako všechno jako začalo. No. A skládal jsem PCčka, člověče, než ze mě byl mekař. Takže takový jako ajťák, bavili ti technologie, no. Prostě tam nějak se dostal jako no a ta tvorba vlastně. Jako problém je v tom, že jsem taková jako rozpolcená osobnost a na jednu stranu mě baví ty technologické věci, a na druhou stranu k tomu prostě potřebuji přidat něco kreativního, aha. Protože bych umřel, kdybych dělal jenom jako technické věci. A proto je tam to cestování a focení, abych jako nebyl furt na tom samém místě a abych nedělal furt to samý. Jasně. Proto jsem za 20 let nevyhořel, protože vlastně každý den dělám něco trošku jiného. Ty by ses prostě hrozně nudil. To nevím, to jsem ještě neskusil. Hele, tak pověs mi vlastně, co je teda ten tvůj core business? Jako kde ty jako podnikatel, protože ty seš jako podnikatel na různých místech, jako vyděláváš ty peníze. Je to všechno složený dohromady? Nebo jak vypadá vůbec ten tvůj biznis? Jak to máš rozdělený třeba procentuálně, ty všechny ty projekty? Jak vypadá tvůj den? Jak vypadá tvůj život? No, každý den jinak. Jo? Není tady žádný jako hlavní biznis. Snažím se, aby jsem ten čas nějak jako rovnoměrně rozděloval mezi ty projekty, protože jsou to maličkatý projekty. Každý z nich mě nepotřebuje full time, ani by mě neuživil full time, jakoby. Takže prostě tak 14 dní z měsíce jsem na nějaký cestě v zahraničí. Aha. A 14 dní v měsíci dělám tady nějaký kurzy a focení v Čechách. A mezi tím ve volných chvílích dělám všechno to ostatní.
protože kolem Freepeeta, kolem toho startupu, já jsem taková jako ten founder, jo, to takový to. To je to, co ta aplikace. To je ta aplikace. Pro fotografii. Jak je to spojené s těma fotografama? No, přemýšleli jsme, co dělat, jo. To bylo v té době, kdy všichni chtěli dělat startupy, tak jako my jsme taky chtěli dělat startupy. A došel jsem k názoru, že bychom měli dělat něco, čemu rozumíme, co známe. A protože vlastně dělám fotovýlety pro fotografy, kde prostě jede 8-10 lidí a zbývá prostě pár miliard lidí, kteří se tam nevejdou, tak pro ty je ta aplikace, pro ty je chtějí jet sami. Jasně. Takže pokud jsi fotograf a chceš někam jet, tak my tě spojíme s lokálním fotografem, který ti poradí zajímavý místa, které nejsou úplně turistický, ale jsou vizuálně zajímavý, řekne ti, kdy je tam dobrý světlo a tak dále. Takže je to takové jako průvodce, tvůj osobní průvodce tím, že tě spojíme s nějakým lokálním fotografem, který připravil nějakýho průvodce. Což teda v té svej cestovce, jestli to dobře chápu, děláš ty, že vlastně ty seš ten průvodce, jo. A jdete fotit prostě. Jo, prosím vás, to je jako strašně nadnesený cestovka, jo, jako to je one man show v zásadě, jako mám kolegyni, která mi pomáhá s papírama, protože na to jsem jako velmi slabý, ale v zásadě je to jako one man show, jako většina těch mých projektů. Okay. Hele, řekni mi, jak třeba v tomhle, protože ty jsi hodně známý prostě z těch videí, z toho YouTube, celebrita možná by se dalo říct. Ne, to nejsem. Ale no tak pro určitou skupinu lidí určitě, jako asi pro ty, jo, no. Kteří se zajímají o ty technologie a potom o to focení. Včera se mnou někdo fotil, no. Tak no, vidíš, a teď se s tebou někdo natáčí. Jak vlastně tohleto vystupování na tom YouTube a to, že ti lidi znají, jak to pomáhá tomu tvému biznisu? Je to pro tebe marketing? Děláš to? Jasně. I s tímhletím záměrem. Řekni mi něco o té své sebeprezentaci marketingu, jak to dělá. Hele, ten YouTube třeba dělám ze tří důvodů. Jeden důvod je self-promotion, rozhodně. Jo, udělal jsem před třema dněma video o novém kurzu a přihlásilo se mi 60 lidí. To bych jako jinak jako neuměl. To je geniální, to je dobrý. Jo. Druhá věc, dělám to, protože mě baví si hrát s těma věcma a díky tomu YouTubeu mám k těm věcem přístup, že nemusím úplně všechny kupovat. Mm-hmm. Jo? A třetí důvod je, pro mě je to trošku taková jako marketingová laboratoř, protože mě to jako strašně fascinuje celý to kolem influencerů a kolem sociálních sítí. Pořád mám pocit, že tomu jako nerozumím, tak se to snažím pochopit. Jo? Asi jsem na to trošku starý, ale snažím se to pochopit, protože jakoby třeba z pohledu majitele firmy, Freepeeta, jsme zkoušeli nějaký influencery v zahraničí a zdaleka to nefungovalo tak, jak jsem očekával. A snažím se vlastně z té druhé strany pochopit, jestli jsme to dali blbě my jako zadavatel, okay. Anebo jestli jsme měli úplně blbý očekávání, což je taky možný. Jo. Ještě nevím teda. Dobře, takže ty vlastně děláš nějaký affiliate teda jakoby na tom YouTube, vyděláváš vlastně i na videích jakoby. Prakticky ne. Ne. Hele, z inzerce je tam něco jako $100 měsíčně. Občas mi nějaká firma dá nějaký produkt, že si ho můžu nechat. Tak, a to asi to nejdůležitější pro tebe, že jo? Pro mě je nejdůležitější to self-promotion. Okay. Jo, to, že jako občas dostanu organizovat na klíče je strašně hezký, okay. Ale to, že si 60 lidí zaplatí kurz nebo 10 lidí se mnou jede na fototrip na Galapágy, to je ten biznis. No, takže ty seš teda ta osoba, která se točí kolem všech těch projektů, cestovku v vozovkách, no, které děláš sám, jako seš one man show, jak jsi říkal, ale pracuješ nějakým způsobem v týmu, pracuješ s dalšíma freelancerama, nebo jak to máš rozdělený? Já jsem nikdy nebyl zaměstnaný, okay. V jiný firmě než jako ve svojí vlastní. Mm-hmm. A dokázali jsme s kolegama svýho času vybudovat středně velkou firmu. Což byla fajn zkušenost a já jsem zjistil, že mi to strašně jako nevyhovuje. A od té doby funguju tak, že mám malý projekty, kde já jsem ten founder, ten zdroj energie, jak mi teďko nedávno někdo říkal, a mám kolem sebe freelancery, kteří mi s tím pomáhají na nějaký konkrétní věci. Takže na každém projektu spolupracuju se dvěma, se třema lidma, ale nemáme žádný office, žádný pracovní smlouvy nebo něco podobného. Děláme to, protože nás to baví, protože si rozumíme a protože prostě to nějak jako funguje. Takže hodně virtuálně, hodně na dálku. Hele, ono to jinak nejde, jo, protože mě jako někde fyzicky chytit je vždycky problém, takže... To jsme rádi, že se nám to povedlo. Jo, to. Jak hledáš ty freelancery, nebo jako jsou to lidi, se kterými už máš zkušenost? Jsou to lidi, kteří se nabalili většinou na tu aktivitu,
což znamená, jsou to lidi, který dlouhodobě znám, nějakým způsobem si rozumíme. Jako nehajroval jsem jako zaměstnance z ulice nebo něco takového. Jsou to lidi, s kterými si prostě rozumíme. Někde jsme se potkali kolem té aktivity, ono je to bavilo, mě to bavilo a tak jsme se tak jako dali dohromady. Okay. Ještě než se dostaneme k té tvojí tvorbě jako z takové, tak bych se možná zeptal na ten tvůj time management. Ty toho máš prostě hrozně moc. Máš nějaký jako systém, ve kterým jako funguješ. Já vím, že asi hodně ti pomáhají ty zařízení, vlastně ty technologie, který máš rád. Ty tvoříš hrozně moc obsahu, mám pocit toho videoobsahu, píšeš články. Jak to děláš? Jak vypadá ten tvůj systém? Hele, ve výsledku bod číslo jedna, nestíhám to, jo? Dělám toho moc, ale nějak si jako neumím úplně pomoct. A bod číslo dvě, používám strašně geniální nástroj, říká se tomu kalendář. Jo? Strašně dlouho jsme hledali nějaký sofistikovaný řešení, projektový řízení a tak dále a nakonec jsem zjistil, že ve výsledku vlastně potřebuješ jenom kalendář, protože to, co si napíšeš do kalendáře, tak si tam uděláš ten čas a tím pádem máš šanci to udělat. Jakmile to napíšeš kamkoliv jinam, tak jsi to jenom jako slíbil, ale nemáš ten fyzický čas, protože ten den má jenom 24 hodin. Prostě omezíš se vlastně tím časem blokem, ve kterým to musíš udělat. Takže to znamená, že funguješ v nějakých blocích, máš přes den bloky, ve kterých pracuješ. No, já to mám ještě jako rozdělený, že jako když jsem na cestách, tak mám jiný režim, když jsem v Praze, tak mám jiný režim. To by mě možná jako zajímalo, jak to máš, jak to vypadá, ty dva režimy. No, když jsem na cestách, tak vlastně dokud je světlo, tak jsem 100% dedikovaný pro klienty. Okay. A když je tma, tak se dám za počítač a vyřizuju ty věci, co je potřeba vyřídit elektronicky. Takže teď, když jsme teda byli na Lofotech, kde nebyla tma, tak to byl trošku problém. No. Ale vlastně jakoby tam jakoby většinu času věnuju tomu jednomu projektu. V okamžiku, kdy se vrátím do Prahy, tak se mi vlastně uvolní ten časový blok té práce s těma klientama a tam dodělávám ty věci, které se prostě nedají udělat po večerech. Kolik hodin denně pracuješ? Dá se to spočítat? To kolem 12. 12? To zní skoro jako i víc, jo. Tak to ne, já jsem zase docela línej. Jako. Jo, fakt, to nezní teda úplně tak. Hele, ty máš krásné fotky na tom Instagramu. Opravdu, mně se hrozně líbí to tvoje portfolio. Máš z různých koutů světa, jednu tam máš prostě Golden Gate v San Francisco, pak tam máš nějakého slona v Africe, prostě fotíš všechno možný. Pověz mi něco vlastně o tom Instagramu, protože Instagram, já ho vnímám jako teďko vlastně úplně asi nejlepší platformu pro nás vizuální jako tvůrce. Pověz mi něco o tom svém jakoby marketingu na Instagramu, jak ho používáš možná, jestli máš nějaký tipy, to, co ti fakt jako fungovalo na Instači. Hele, co by mohl použít kdokoliv, ať už fotí nebo dělá jako jiný. Z mýho pohledu, z pohledu tvůrce je pro mě Instagram nejlíp fungující sociální síť, co se týče zpětné vazby. Aha. Tím, že je to v zásadě očištěný o text, tak je to opravdu jako globální. A máš tam nějaký feedback od těch lidí, což se mi líbí. Když dosáhneš nějakého objemu těch lidí, co tě sledujou, tak je to nějaká bublina, kterou jsi vytvořil, takže ta bublina má nějaký vkus podle toho, jakou jsi vytvořil, ale dokážeš říct, jestli se jí to líbí nebo nelíbí. Takže podle mě třeba strašně důležitý na Instagramu je publikovat fotky konkrétního zaměření. Protože pak si vytvoříš bublinu lidí, který zajímá ten typ fotografií a pak ti dávají nějakou relevantní zpětnou vazbu. Takže já tam dávám výhradně cestovatelské fotky, nedávám tam třeba portréty svatby, které normálně fotím jako komerční zakázky. Okay. Jsou tam jenom ty cestovatelské věci. Mm-hmm. A nabalila se mi skupina, teď já nevím, 10 000 fanoušků, který zajímají cestovatelské krajinky. Když tam dám sebe úžasnější portrét, aspoň z mýho pohledu úžasnější, tak je to vůbec nezajímá, protože to jsou prostě krajinkáři. Jo? A funguje to pro mě jako dobrá zpětná vazba, co se lidem líbí, nelíbí, jak to funguje, nefunguje. Z druhé strany, z pohledu manažera, je Instagram pro mě jako úplně nejhůř fungující inzertní médium. Okay. Všechno, co jsme zkoušeli jako dělat na Instagramu, mělo strašně jako mizernou odezvu. Uh-huh. Jo, takže jestli tam jde dělat biznis, nevím, ale pro mě jako pro kreativce je to strašně dobrý způsob jako prezentace a získávání zpětné vazby na to, jak lidi reagují na moje fotky. A jako řídíš se podle toho nějak, nebo děláš nějaký mantinely podle té zpětné vazby? Říkáš, jako lidi na to nějak jako reagují, co ti to vlastně promítá do té další tvorby? No jasně, pro mě to není důležitý z pohledu té tvorby, že fotím pro radost.
Takže já si stejně budu fotit to, co se mi líbí, ale je to pro mě důležitý třeba v okamžiku, kdy připravuju výstavu. Okay. A když jako pustíš ven set 10 fotek a 8 se líbí a 2 se nelíbí, tak asi víš, že je něco špatně, že tam buď nepatří do toho setu, jasně, nebo že jako reagují ty lidi špatně. Aha. Takže ne, že by to jako přímo ovlivňovalo to, co fotím, fotím to, co mě baví, ale ovlivňuje to třeba to, jakým způsobem skládám fotky do knížky nebo na výstavu nebo něco podobného. Takže nakonec občas něco tištěně teda jako uděláš s tou fotkou. A to jo, to jo. To já mám tištěný fotky strašně rád. Hmm. A teď zrovna tady odsaď jedu vyzvednout další vytištěný fotky pro klienty. Velký formáty, nádherný. Jenom prostě to pro mě vždycky jakoby jde tou digitální cestou, protože je to pro mě nejsnažší nástroj. Já bych se možná zeptal, ty jsi zmínil, že děláš třeba svatební fotky. Mm-hmm. Děláš teda jako nějaký komerční práce, ale mimo to jezdíš teda po světě, to je jakoby to tvoje, ta tvoje tvorba vlastně. To je volná mě. Tvorba, no. Jasně. A potom děláš ty komerční práce. Mm-hmm. Není to potom jako ty máš hrozně projektů a najednou prostě do toho dostat ještě komerční práce jakoby pro klienty. Hele, v případě svateb je to strašně jednoduchý. Aha. My už několik let máme pravidlo. Zajímala ta motivace vlastně těch svateb, že proč vlastně jakoby svatby? Potom všem tady co dělá? Hele, jsou dva důvody, jo. Jednak je to ekonomicky zajímavý. Okay. Svatba je něco, za co dostaneš rozumně zaplaceno na rozdíl od většiny ostatních typů fotografie. Hmm. A druhá věc je, že mě strašně baví jako práce s lidma. A na té svatbě máš největší šanci se dostat dovnitř do těch lidí, do jejich emocí. Tam to prostě jako nikdo neschová. No, takže pro mě svatba je jako příležitost jako nahlédnout do těch lidí a vytáhnout si z nich ty emoce, které tam před tebou jako normálně schovají. Když ti přijde chlap na portrétní focení, tak se o něm nedozvíš zhola nic. Má prostě masku toho drsňáka a je hotovo. A v okamžiku, kdy máš ženicha, tak ten za ten den prostě jako nedokáže udržet masku a ukáže se všechno, co v něm je, ať je to jakýkoliv. Jo. A abych to zvládnul jako časově a biznisově, tak my jsme si dali pravidlo, že děláme maximálně 6 svateb ročně. Je to jako pevně daný, aby jsme se měli čas těm lidem věnovat, aby jsme je měli nabukovaný třeba půl roku, rok dopředu, aby jsme se s těma lidma seznámili, udělali focení předem, mohli jsme se jim věnovat celý ten svatební den, udělat jim ten výsledek krásný, tím pádem jsou to i zakázky za rozumný peníze. Ty říkáš my, takže máš asi nějakého parťáka. Vždycky fotím ve dvou nebo ve třech svatbu. No. Jo. Hmm. A děláte i třeba video nebo jenom ty fotky? Já neumím vnímat svět jako video. Okay. Což je vidět určitě na mém YouTube. Jo. Všichni dělají jako krásný videa na YouTube. Já dělám strašně ošklivý videa na YouTube. Je mi to úplně jedno. Ale očividně fungují. Jako jde o ten obsah. Tam asi potom teda zase. No. Hele, mně to zase připadá takový jako upřímný. Jo. Jako prostě není zatím žádný tým. Vždycky mi lidi píšou, jako, jak ty videa natáčíš a jak to stříháš. A je to opravdu tak, že když mám hodinu a půl času, tak si někde s ministativkem sednu, dám si takhle iPhone, natočím to, hodím to do iPadu, tam to postříhám a dám to na YouTube. Jo. To je hotovo. Jako. Skvělý. Hele, ty že jsme narazili na to, že děláš školení pro fotografii, děláš taky nějaké poradenství. Hmm. Co by si poradil začínajícím fotografům, který teďka se rozhodli, že by do toho chtěli skočit? Hmm. Jak vypadá, za prvý, jak vypadá ten svět v České republice pro ty fotografii? A co je to hlavní, co by jako měli mít na paměti, když do toho skáčou po hlavě? Tak když do toho teďko chtějí skočit, tak bych jim poradil, ať to nedělají. Okay. Ať si z fotografie jako nechají krásný hobby a ať se živí něčím jiným. Jo. A pokud už jako mermomocí se tím chtějí živit, tak podle mě strašně důležitý je přestat uvažovat v hranicích České republiky. Není k tomu nejmenší důvod. Mm-hmm. Jo, zaletět, nafotit zakázku do Barcelony stojí 1000 korun letenka. Jo, zajet do Ostravy vlakem stojí 1000 korun. Takže jako proč mám fotit jenom v Čechách? Pojďme to se na to dívat jako globálně. Pak najednou jako ten trh je zajímavý. A co si myslím, že jakoby slabina českých fotografů je to, jak my jsme takový jako ferdové mravenci. Jak jako umíme všechno, ale vlastně v ničem nejsme unikátní. Jo? My jsme takový jako všeumělové. A okay. To si myslím, že s tím se jako strašně špatně prováží. Já bych poradil těm lidem, jako přijďte na to, co vás baví fotit úplně nejvíc. A specializujte se na to a staňte se jako nejlepšíma na světě na focení červených bot. To je jedno. Jo? A když seš jako ten top v nějakém mikrooboru,
tak pak jako máš šanci fungovat kdekoliv na světě. Když seš skvěle průměrný fotograf, který umí nafotit všechno, tak si tě možná objedná paní odvedle, protože tě zná, ale to je všechno. Jo. A tam podle mě ten biznis není. Mně přijde docela inspirativní ta myšlenka, hele, do Barcelony to stojí 1000 stejně jako do Ostravy, tak proč toho nevyužít? To zní samozřejmě skvěle. No jo, ale když teda jako někdo si řekne dobře, tak já prostě teda budu dělat pro zahraničí. Není to trochu těžší? Není to, jakoby, co, jak se dostat do toho zahraničí? Jak najít zahraniční klienty? Úplně. Alebo jsou to klienti z Čech, pro který fotíš? Hele, je to úplně stejný, jako jak hledáš klienty v Čechách, že jo? Prostě já hledám klienty tak, že prezentuju svoji práci a když se někomu ta práce jako opravdu líbí, tak si mě objedná. A pokud se budeš prezentovat na rajčeti, tak budeš mít klienty z Čech a pokud se budeš prezentovat na 500px nebo na nějaký jako globální platformě, tak budeš mít globální klienty. Jo, pokud budeš mít Instagram, kde budeš psát popisky v češtině, no tak asi oslovíš český klienty. Pokud budeš mít Instagram, který bude takřka bez popisků nebo s popiskama v angličtině, no tak máš šanci oslovit jako výrazně víc klientů. Jo? Jsme fotografové, tak pane bože, můj web v zásadě může být úplně vizuální a může tam být jeden kontaktní formulář. Jo? A jestli se mi tam přihlásí lidi ze Španělska, ze Švýcarska a nebo z Fritku Mistku, tak jako je to jedno. Takže je to potom za tebe o tom tlačení toho vizuálu do toho světa? Je to o tom, že musíš být v něčem unikátní. Jo? Prostě když na Behance dáš průměrný portrét, tak to nikoho nezajímá. Pokud budeš mít na Behance set stovky opravdu jako kreativních, zajímavých věcí, tak pak tě ty lidi začnou brát a začnou tě oslovovat hlavně klienti, kteří budou spokojení s tvojí prací, že se jim líbí to, co děláš. Jo, podle mě největší problém fotografického portfolia je, když v něm máš všechno. Ano. Protože když je v něm všechno, tak ty lidi pak za tebou chodí se zakázkama, které tě nebaví, které tě nezajímají, protože oni mají pocit, že fotíš všechno. Pokud budu mít zakázky, kde budou jenom černobílé krajinky a nic jiného, no tak za mnou nikdo nepřijde, jestli mu nafotím konferenci. Že? Nefotím konference, fakt ne. Jako. Super. Hele, kdybychom odešli trochu dál teď od té tvorby a dostali jsme se k těm Apple zařízením. Ty teda školíš Apple, jsi certifikovaný vlastně školitel, se tomu říká? Trenér, no. Trenér Apple. Ale vím, že ty jsi vždycky nebyl. Ty jsi přešel na ty Apple zařízení. Já jsem přešel asi před nějakýma 10 lety, no. Jo. A i s tím trenérstvím je to docela jako komplikovaný, že já jsem formálně trenér v tomhle okamžiku, ale jsem trenér na Aperture, který už jako neexistuje, takže já třeba v tomto okamžiku nemůžu školit macOS, protože tam se změnil ten školící systém. A hlavně my stejně děláme jakoby školení podle sebe, pod svým brandem, protože tak, jak má nastavený Apple školení, tak jsou z mojí zkušenosti v Čechách neprodejní. OK. Nicméně mě v tom vlastně zajímá to, jak ti... Proč jsi přešel? To je takový ten klasický, že jo. Boj mezi těma Apple versus Android. A hele, no tak jako tenkrát to bylo vtipný, že my jsme začínali Digit s Petrem tak, že Petr bude ten mekář a já budu ten PCčkář. Jasně. Mimochodem už v té době jsem byl zakladatelem můj Macu, Apple jsem měl rád, ale bylo to v té době, kdy byly ještě problémy s češtinou a takhle, takže jako z pohledu manažera jsem si nemohl dovolit pracovat na Apple. Jo. Ale měl jsem je prostě rád. No a pak prostě Apple vyřešil všechny ty jako velký problémy, co tam byly a mně se tenkrát strašně líbil titanový MacBook. Takže to byl jako asi ten moment, kdy jsem to nevydržel. Kdy jsi rozbil ten koncept toho Digitu. No, ano, rozbil jsem koncept Digitu. Já tak jako upřímně chtěl by si být pan PC, tyho, když vedle tebe stojí pan Mac. Jako. Chápu. A jako spousta samozřejmě tvůrců vlastně se upíná k těm Mac zařízením nebo Apple zařízením. Máš pocit, že tě ta platforma nějak obohacuje v té tvorbě, v té kreativní činnosti? Jak to vnímáš? Jako, je to lepší? Hele, nemyslím si, že je to nezbytný. Jo. A myslím si, že na jakýmkoliv zařízení se dají dělat krásné věci, takže je jedno, od koho máš telefon, od koho máš počítač, od koho máš foťák. Jo. Důležitý je, jestli v té hlavě máš něco kreativního nebo ne. Mně osobně prostě ta platforma od Apple vyhovuje. Tím, jak je propojená,
tím, že prostě, když jedu na cestu, kde se chci zbalit na lehko, tak si vezmu jenom iPad a vyřeším tam veškerou práci, zpracování fotek, střih videa a podobně. Když nechci, tak si vezmu notebook a jsem schopný tadyhle na hodinkách si nadiktovat poznámku, když běžím. Jo, ty věci jsou propojené, proto je to pro mě jako příjemný. A nemyslím si, že by Apple byl a priori jako kreativní řešení a Windows a priori nekreativní řešení, tak si myslím, že to není. Jako. Vlastně je to jenom prostě buď ti to vyhovuje ta filozofie, nebo nevyhovuje. Ta filozofie je jiná. Jo, je jiná u Windows, je jiná u Maca. Apple, když to jako hodně zjednodušíme, chce, aby ses nemusel rozhodovat. Oni vyberou nějaké řešení, které je podle nich nejlepší, tak ti to nastavějí a ty se v tom zásadě nemusíš vrtat, pokud jsi sladěn s tím jejich rozhodováním o tom, co je správně. Ano. U Windows je ta priorita jako dát ti tu možnost volby. Což když víš, co chceš a víš, jak to nastavit, je geniální. V okamžiku, kdy seš běžný uživatel a nevíš, co chceš a nevíš, jak to nastavit, tak to může být dost nebezpečný, protože vlastně se tě ptají na otázky, na které neznáš odpověď technicky a ani jako rozhodovacím procesem. Takže mě jako vyhovuje to, že já nemusím odpovídat na otázky a můžu se soustředit na tu práci, proto jsem Macovský. Pokud někomu vyhovují Windows, tak to absolutně respektuju, to je jako poha. Jasný. No a protože ty se zajímáš hodně o ty technologie, dal bys nám nějaký tip na nějaký super gadget nebo něco, co jsi v poslední době koupil, nebo co ti fakt něco usnadňuje, něco, co by mohli lidi jako fakt využít? Hele, no paradoxně bude to jako hodně netechnický, jo, ale teď zrovna mám takovej další fázi svého minimalismu. Obecně mám rád, jako když jsou věci co nejjednodušší, takže jsem postupně přešel z APEC třetích stran na ty systémový, protože jsou jako jednodušší. A teď to jako realizuju ve fyzickém světě, takže teď jsem si třeba pořídil Orbitkey klíčenku a ze 42 klíčů jsem to zredukoval na 4, protože se ukázalo, že všechny ostatní buď ani nevím, od čeho jsou, zbyly nějak historicky na tom svazku, okay. Anebo je vlastně jako 99% času nepotřebuju. Řekni mi, co to je? Ta klíčenka. To je taková sponka, na kterou si prostě zavřeš 4 klíče a ty klíče jsou schovaný vevnitř, stečíš to do kapsy. Jo, super. Jo. Nejde o ten princip, jde o to, že vlastně mě to donutilo se zamyslet nad tím, proč ty klíče vlastně nosím a uvědomit si, že vlastně 99% času potřebuju klíče od bytu a od práce, nic jiného nepotřebuju a to jsou dohromady dva klíče a dva čipy. Jo. A všechno ostatní je balast, který dennodenně taháš sebou jenom proto, že jednou za 14 dní potřebuješ do garáže. Jo. Takže ten minimalismus máš prostoupený taky jako tím no, co děláš, snažíš se to zjednodušovat. Teď třeba se to samý snažím aplikovat na peněženku. Takže asi před 2 rokama jsem zrušil mince a teď se mi podařilo zmenšit peněženku asi na třetinu, protože vlastně většinu těch karet, co jsem tam nosil, nepotřebuju, hotovost prakticky nepoužívám a tak dále, takže zase jsem jako dokázal tu peněženku jako výrazně zmenšit a to mi udělalo radost. Já jsem dokonce teďka viděl startup, který vlastně udělal platební kartu, do které si nahraješ ty ostatní karty a vlastně nosíš jenom tu jednu. Můžeš se přepínat na aplikaci. To mě trošku děsí, no. Jako technicky, jo. Jako, já už jsem zažil, tím jak hodně cestuju, tak jsem zažil situace, kdy prostě jedna konkrétní karta, služba nebo něco takového nefunguje. Takže jako jenom s jednou kartou bych asi jako žít nechtěl. Hmm. Ale jinak je ten koncept strašně krásný. Když jich máš hodně, tak jo. Tak já záložní a jednu tam, kde máš nahrané ty karty. Přesně tak, jako pro mě to ideální řešení bude, až budu mít Apple Pay v telefonu a k tomu jednu záložní kartu, kdyby tohle zrovna nefungovalo. Hmm. To by mi v zásadě asi jako stačilo. Ty si teď naťukuj jenom rychle to cestování. Já vím, že ty jsi i jakoby digitální nomád, spousta posluchačů. Z donucení. Portálu na volný noze si myslím, že se hodně o tohle téma zajímají. Hmm. Mohl bys jenom v krátkosti říct něco o tom svém nomádění, jak to vypadá, jak je to cestování kolem té tvý práce, jak je to s tím propojený? No, já jsem jako digitální nomád z donucení, ne z přesvědčení. Jo. Myslím si, že pokud je 19 a nemáš jako žádný zázemí, tak to může být jako zajímavý v okamžiku, kdy stejně mám byt v Praze a firmu tady a tak dále, tak jako to nomádění nevychází ani levnějc, ani jako inspirativnějc pro mě, je to jako zdonucení. Okay. Ale jo, tamhle se umím zbalit do malého batohu, kde mám prostě iPad a fyzickou klávesnici a jsem schopný pracovat kdekoliv. Všechno mám nastavený tak, abych k tomu měl přístup odkaďkoliv. Já nemám stolní počítač. Aha.
Vůbec. Notebook? Notebook mám. Jo. A ten jako tahám, ale dost často jako vyrážím jenom s iPadem a je to jako minimalistický. A mě strašně vyhovuje to, že můžu po každý pracovat někde jinde. Že prostě jako nespadneš do toho stereotypu, že v 8 jdeš na tramvaj, pak sedíš 8 hodin v práci, pak tramvají zase jedeš domů a to se tak jako každý den opakuje. A tamhle Boženka ti leze na nervy, protože sedí naproti tobě u toho stolu celý život a říká nějaký nesmysly. Jo, takže pro mě je strašně fajn, že si můžu jít tamhle sednout do kavárny nebo můžu pracovat tamhle na okně, že je v zásadě jedno, jestli jsem tady, nebo jestli jsem v Ázii, nebo jestli jsem na západním pobřeží Spojených států, že ty věci jako neodkládám, jo? Že jsem schopný ty věci řešit v reálném čase, protože kdybych je odkládal, tak při tom množství práce, co dělám, tak mě to úplně jako zabije. Takže prostě to tvý podnikání je vlastně prostoupený tou volností a pestrostí ať v těch projektech, v tom, co všem děláš. To je to, proč to dělám. Jo, dost často se mi jako stává, že mám nějaké rozhodnutí, jestli jako vydělám víc peněz, anebo jestli dám přednost té svobodě. A u mě to vždycky jako vyhrává ta svoboda. Takže možná jako nejsem úplně jako mega bohatej, ale můžu dělat to, co mě jako opravdu baví. A relativně, když mě to baví. Samozřejmě, jako když pracuješ pro klienty, jak to jako není úplně jako ta časová svoboda, ale jako ve srovnání s běžným zaměstnáním mám pořád jako obrovskou svobodu, kde já si dneska vybírám, kam chci za rok jet a tam udělám cesty pro klienty a já se tam díky tomu dostanu. Jo? Takže jako ten čas jako do značné míry plánuju sám. Skvělý. Honzo, děkuju moc, že jsi udělal čas přijít pokecat o tvojí kreativní práci. Nejen kreativní. Děkuju moc. Dík moc. Měj se hezky. Mějte se. Čau.